jako humor, jo? Tohle, že je humor? Ne, tohle je rasismus a xenofobie, bo já to znám, bo jsem z Dubiny. Svat! Můžu vám nějak pomoct? Jako babička pravila, že služit dvěma pánům je těžké, ale proč ne? Budu mít dva platy, dvoje stravenky, dvoje dovolené. Kurá, ale to asi jeden termín. Plý, nebuď nervózní. Ty se lehko řekneš a těžko uděláš. Zavírame! Já nic přišel! Ženská! Ženská! Zázrak! Kurá! Zázrak jak v Ludrach!